Jaderný pohon pro kosmos. No. Protože... To je naprosto nekontroverzní. Hmm. To no, hoď tam třeba nějaký úvod. Ty máš rád jaderné bomby, ty jsi takový pozitivní člověk. Tak jako takhle, samozřejmě já můžu to uvést, ale budeš toho litovat, že jsi to řekl. Dobře, my, protože... hele, my si zatím s Jirkou poklidu poslechneme a pak tě disclaimerujeme. Ano. Protože samozřejmě tato technologie opět předzvěstí toho, že ráb za chvíli ozdábí tu existenci těch kosmických laserů, kterými působí ty požáry po celé planetě. A jako oni fakt lidi jsou rychlí, jako jak se dobře, chce popasovat s novým kvůli. Dobře, a tímto přichází o slovo, přátelé, kde mám mute tlačítko, no já děkuji. Já už to uvedu. Ale je velice jednoduchá věc, kterou to asi lze uvést, je to, že v případě meziplanetárního cestování nás sužuje takový neduch. A to ten, že ty cesty tak jako trvají poměrně dlouho. A ve chvíli, kdy se tady bavíme o tom, že bychom třeba chtěli i do budoucna například kolonizovat jiné planety, tak tato kolonie na těchto planetách bude třeba nějakou dobu svého budování velice závislá na nějakém třeba zásobování, případně nějaký troubleshooting, když se něco stane, tak vy potřebujete, aby třeba případně tam něco doletělo rychle, a tak zkrátka to momentálně není možné, ty věci prostě trvají. No takže se samozřejmě tady zkouší různé možnosti, jak jinak lépe pohánět naše kosmolety, a samozřejmě jedna z těchto teď nově zkoumaných možností je vlastně motor na jaderný pohon, a který vlastně, od kterého bychom si mohli slibovat, že třeba taková cesta na Mars by nezabrala současných 9 měsíců, myslím, ale 2 měsíce, což je velice dobrý posun. A samozřejmě tím bych to asi tak jako zakončil, to uvedení, a teď už zase předávám slovo Jeronovi, který se tam spiklenecky šeptá. Jo, jako máš pravdu, že ty motory na jaderný pohon je něco, což je až skoro překvapivý, že to furt nemáme, protože fanoušci Fallouta, který vidí jaderné reaktory i v autech a ve všem, a vlastně na tom je postavené to celá hra, tak máme sakra jaderné reaktory v ponorkách, a dá se představit, že by jaderný reaktor ve formě pohonu pro kosmickou raketu mohl být účinnější než chemická raketa. My to víme, máme to vypočtený. Samozřejmě jsou dost divoký vize, jako třeba Orion. A nemyslím ten nový Orion, myslím ten starý Orion. Mm-hmm. Víš, kdej, ne? No vím, ale jakoby už mnoho jako různých jaderných reaktorů v kosmu bylo, jako jo. Spousta z nich dokonce spadla do atmosféry, rozpadla se nad Kanadou a podobně. Takže jakoby máme i vyzkoušené, jak poslat jaderný reaktor do kosmu. No počkej, ale tak tady se bavíme o jaderných reaktorech, které jsou ty na ten rozpad, tomu se říká teplotní. Ne. Fakt? Byly štěpné jaderné reaktory, bylo jich možná. Dokonce ruský jaderný reaktor, který poslali Rusové do kosmu, se jmenoval USA. Jo, to byl nějak jako upravlaný Sputnik atomový nebo něco takového. Jako, jo. A jakoby mnoho reaktorů už v kosmu bylo. Ten důvod, proč jakoby chceme jaderný motor, je ten, že vlastně při běžném chemickém motoru spálíme třeba vodík a kyslík a tím se strašně rychle rozkmitají a utečou hrozně rychle ven z trysky. No a když je proženeme jaderným reaktorem tu molekulu nebo ten atom, tak ho urychlíme ještě mnohem víc, to znamená, že dostaneme mnohem větší výtokovou rychlost. Jasné. A v podstatě, kdo si studoval, co napsal ten Čolkovský se to čte, že? Ne, to je vždycky Žuci Olkovský, ale ne, je to Čolkovský. Tak vlastně čím větší rychlost výtoková, tím lépe. Samozřejmě často se ptají lidé, jako když teda máme ten jaderný, nebo když bychom mohli sestrojit ten jaderný pohon, kterým bychom urychlili tu molekulu, nemohli bychom to tam ještě navíc spálit, aby se to jako ještě víc... Jo, a je to blbost, protože toto, čím lehčí bude ta molekula, nebo čím lehčí bude ten atom, tím víc ho dokážeme urychlit, a voda, tu bychom prostě neurychlili tak moc prostě během té chviličky. Takže čistý vodík by měl být jako, no v podstatě tuto nosnou látku může být cokoliv, jo, ale vodík je nejoptimálnější, to je krásné slovo, a v podstatě ten jaderný reaktor, to je možná trošku až plýtvání, protože on by mohl fungovat třeba 10 let, ale my přijdeme o tu nosnou látku během pár desítek minut, jako, takže...
No, jako jasně, ale tady jde o to, že třeba v rámci funkčních návrhů jaderných motorů my o tu látku přijdeme především v těch chemických motorech mnohem rychleji, než v tom případě jaderném pohonu. Jasně. Což znamená, že v rámci jaderného pohonu můžeme zahřívat to médium déle a tím dosahovat vyšších rychlostí. Mm-hmm. A tohle to už bylo v 60. letech, přátelé, v 60. letech, od 60. do 70. let prakticky vybádáno. Ale teda, já se přiznám, že mě Jirka trošku překvapil tím, že vlastně kolik už těch reaktorů letělo do kosmu a vracelo se. Tuším, že tak 10. Protože současný stav přístupu k tomu je, že ne, že by to nefungovalo. Ono to nějak fungovalo, ale tehdy se používal vysoce obohacený uran, mm-hmm. tedy zbraňový uran, a ten motor se jmenoval Nerva. A tam v podstatě docházelo také k tomu, že ten jaderný reaktor s vysoce obohaceným uranem zahříval ten vodík a měl ho prostě vypouštět a tím to mělo se posunovat. Ale ukázalo se, že při těch výtokových rychlostech a byl problém s materiály, oni to nevydrželi, ty vysoké teploty, vysoké rychlosti a rozpadalo se to. Tam prostě byl fakt fyzikální problém v té době, že ta technika nebyla tak pokročilá. Vy si teď můžete říkat, počkat, když jsme v té době letěli na měsíc a měli jsme Saturn 5. A teď jako, a teď neletěl na měsíc, jak pokročilý, no ale ty to se prostě posouvá, my jsme tam letěli, ono jako, umíme postavit velkou rachet a dostat se na měsíc, ale neuměli jsme prostě postavit jaderný reaktor, který funguje způsobem, jaký měl fungovat motor Nerva. Mimochodem v tom článku, který máte určitě v chatu, je i odkaz na původní článek z roku 2019 od Cosmonautics, který to rozpracovává, co je to Nerva a tak dále a tak dále. No a pak byl druhý problém a to právě byl ten, ta studená válka a vlastně i to, co teď říkal Jirka ohledně těch reaktorů, co spadly. Ono za A NASA měla katy, jak to nazvat, prostě úbytek rozpočtu a v rámci misí Apollo už nebyl rozpočet na tyhle ty mise, takže se to zamrazilo a za druhý se to pak neobnovilo, protože lidi byli hodně proti atomové energetice a představa, že bude jim na hlavy padat reaktor, který se rozptýlí v atmosféře a zvýší se reaktivita, ještě posilněno nějakým černobylským problémem v 80. letech, tak to úplně tomu nepřálo. A vlastně nepře tomu dodnes. Vyloženě byl stejný problém, já nevím, kdy letěla mise k Saturnu. Ježiš. V 90. letech nějak, 94, ne, startoval. Ten, pomožte mi, mise Saturnu na C. Cassini-Huygens. Ano. Huygens, Cassini-Huygens. Tak ta v sobě měla právě ten jaderný reaktor, který ale není jako... Jaderný termoizotopový generátor. A vždycky zapomnu to název. No. Termoizotopový generátor. No a... Ale nejenom tahle, jako spousta son, jako no, New Horizons, vozítka na Marsu, dokonce i vlastně lunochody měli, ale ty měli jenom ohříváčky takové miniaturní. No, no a jde o to, že i kdyby tahle ta raketa vám při startu vybuchla, tak se prostě ta reaktivita dostane do prostředí. A to úplně není to, co lidi chtějí, a když startovala právě Cassini mise, tak byly jako v Americe protesty na tohleto téma. No takže oni vymýšleli, jak to udělat tak, aby to bylo průchozí a ještě to politicky prošlo v rámci těch současných legislativ a současného odporu společnosti. A právě skok nebo krok dále je mise Draco, což je, to tady mám taky ve zkratce, Krom to je matoucí, protože Draco jsou i motory, které jsou na SpaceX. To je vlastně pravda, no. Docela matoucí. A v rámci tohle Draka se jedná o demonstrační raketu pro agilní cizlunární operace. A samozřejmě se to dokázalo uspět v rámci rozpočtu jenom proto, že ono, agilní cizlunární operace, nepotřebujete na to úplně rakety, co letí někam k Marsu, ale to se vám hodí třeba pro družice, které jsou armádního typu. A když vám tu družici chce někdo, nějaká jiná země, nebudeme jmenovat, zestřelit, tak jako ono je dobrý s ní agilně hýbat a k tomu by právě mohl takovýhle motor taky fungovat s vyšší výtokovou rychlostí, větším impulzem a to, že to samozřejmě bude fungovat i k případně letům na Mars a tak, je příjemný bonus, ale díky tomu se na to našel větší rozpočet, než doposud byl a přikloplo se, myslím, nějakých 100 milionů dolarů, no něco takového. A bude to vyrábět jednak samozřejmě klasický, za armádu tam bude ti, jak se jmenujou, Lockheed Martin a také BVX Technologies, která bude vymýšlet palivo pro tyhle reaktory a konkrétně palivem bude nízko obohacený uran.
ne ten vysoko obohacený urán, což znamená, že kdyby si něco poskazilo, tak ta škoda nebude tak velká. Jako na jednu stranu mi to přijde trošičku takový jako kvůli tomu jsme opravdu tak bezpeční, že nebudeme mít tak efektivní motory, ale budeme, no. Bude to lepší než nic, jako jo, bude to lepší než nic. Každopádně, kdybychom jakoby nebyli tímhle tím omezení, tak už opravdu v tuto chvíli máme všechny technologie k tomu, abychom postavili kosmickou loď, která nás dostane k blízkým hvězdám, jo, co si říkal ten projekt Orion, který v podstatě fungoval na tom, že budou co půl sekundy vybuchovat za tou obří kosmickou lodí jaderné bomby, ale já si nedovedu představit, že by vůbec prošlo jakoby politicky, že i kdyby prostě fakt jako někdo to měl, jo, těch 10 000 jaderných bomb, že by dokázal jako jednu jadernou bombu poslat do vesmíru, na tož 10 000, protože opravdu principem by mělo být, že se pošle 10 000 jaderných bomb do vesmíru. Tady tohle je s konvenčníma výbušninama test. A přátelé, jestli jste v životě neslyšeli o projektu Orion, tak to je největší jako úlet, co asi kdy existoval, protože to není pohon, který využívá jaderný reaktor, který něco zahřívá a máte vyšší výtokovou rychlost. To je vyloženě, plán byl takový, že ta loď měla mít štít a házet za sebe úplně normální atomovky. A tohle to je jakoby model, který fungoval s konvenční trhavinou a vyloženě se vypočítalo tehdy u všech, nevím, kdy s tím přišli, jestli v 50. 60. letech, tak tehdy se vypočítalo, že takováhle relativně velká loď by se dokázala urychlit tímhletím pohonem v celkem zajímavému zlomku rychlosti světla za nějakou dobu. Nějaké jednotky procent rychlosti světla, no, by se tam dokázali docílit. Jako ono nedává smysl, nebo takhle, i já samotný bych byl velmi opatrný na startování lodě Orion v rámci Země. Ale jako nemám nejmenší problém s tím, kdyby ta Země už byla na orbitě, kdyby ta loď byla na orbitě, kde jako tam nic nezasereš radioaktivitou. Dobře, a tak teďka mi ale řekni, seš politik, jo? A někdo řekne, tyjo, já vím, jak se dostat k nejbližším hvězdám, ale potřebuju dostat do vesmíru 10 000 jaderných bomb. A jako, kdo to udělá? Kdo to udělá, kdo to povolí a kdo to udělá? Já si nedovedu představit, že bychom se jako lidstvo dohodli, že tady tento člověk bude být kontrolou nad 10 000 jadernýma bombama, které budou na zemské orbitě, jako jo? Jako, I know what you... Jako chápu, kam tím míříš, protože kdyby to byl třeba takový Elon, no. Tak tomu bych nedal ani kaclikovku. Dobře, tak když ne Elon, tak kdo by to mohl být? Jako bude to nějaké společenství, třeba 10 000? Já bych teď chtěl říct strašně Gandhi, jako jo. Kdo dostane jako klíčky od tohohle, jako jo. Ale všichni tři víme, že nejmorálnější na celém světě si to samozřejmě o sobě myslí, je zajisté Evropa. Takže pochopitelně by to měla dostat ESA. No, Rakučáci, kteří jsou proti jadernému programu. Já bych to dal Švýcarům. já bych založil švýcarský kosmický program jenom kvůli téhleté dopravě. Švýcarská vesmírná banka. Uložte si své věci na orbitě. Ale ne, jako ono, říkám, tady jako ta DARPA, tak tam prostě jako, ne, ono jako občas stojí za to se podívat na ty projekty, co oni tam mají, že spoustu z nich jsou veřejně jako dostupný, dají se přečíst a tam jsou fakt strašní krávoviny, ale jako ohromný krávoviny, kde vyložené to je jejich náplň práce. Projít všechny scénáře, všechny možnosti, udělat na to studii, zjistit, jestli je to plausible nebo není, a pak se toho chytají další agentury a dál s tím pracují, že jo. Ale jenom právě tím, jak je to od toho, tak já mím od toho vždycky trochu takový ten odstup, jako ne, ale úplně to nebrat vážně, jako trochu jako s umírněním a je to DARPA, tak. No, ale aby jsme... Je to Darda. Jasně, ale aby jsme neříkali jenom nějaké jako teorie a tak dále, tak jenom si řekněme data, protože když ty data nenastanou a když si k tomu přičteme 5 let, takzvaná masková konstanta, a když to nenastane ani za těch 5 let po těch datech, tak už si můžeme říct, že je to zase zmražený, protože jaderné pohony, ne typu jako tady Orion projekt,
tak už se několikrát zvedli a zase umrzli. Tak zatím je teda plán, že v roce 2027 by měl letět první prototyp, který ukáže na orbitě jako schopnost měnit orbitu, či jako jestli má nějaký tah, což se třeba dělalo i s těma solárníma plachtama, taky se to testovalo. Ale vyloženě ten typ motoru, který bude teda vyvinut Lockheed Martinem, by měl obsahovat pouze malé množství toho paliva, kdyby se cokoliv podělalo, tak aby to nebyl takový problém. Mm-hmm. A očekává se ale, že by reálně, kdybyste 2027 povedl ten experiment, takže reálně by takový lodi normálně lítali až v 2030-2040. Tolik nejnovější novice na kanále Vidátor. Pokud se vám líbilo, dejte like, koment nebo přímo odebírání našeho kanálu. Pokud se vám ve videu něco nelíbilo, taky to napište do komentáře a minimálně nám zvýšíte dosah, ale třeba se i napravíme v budoucích videích. Na viděnou!